Film od fídermistra světa Déme Gábora. Rybaření v prosinci na řece. Film na federmethod.cz. Není mnoho rybářů, kteří by se v posledním měsíci roku vybrali na břeh velké řeky. Země je opuštěná, na břehu není ani jeden rybář. Možná si lidé myslí, že v tomto období nedokážou chytit rybu? Ve studené vodě opravdu není snadné přilákat na háček. Zpomalené ryby, ale život se nezastaví. Dokonce ze severu přichází hodně kormoránů, které si chtějí pochutnat na našich rybách. Rybáře doprovodil na tento výjezd opět jeho věrný pomocník a kolega Kares. Rybačka tentokrát nezačíná poskládáním náčiní, ale přípravou večeře a návnad. Všude vidět stopy lidského lajdáctví a rozhazování smetí. Na každé rybaření pozbírají na břehu smetí za několik igelitek, které pak odnesou domů. Ani teď to není jinak. Obalu jsou čerstvé podkovy z tolstolobika. Z toho připraví večeři? Bude z nich nástraha pro noční hostů. Z čerstvého masa třeba odříznout 3-4 cm kusy. Tyto chutné lahůdky dary moře, které v syrovém stavu. Smrdí vysloveně nepříjemně, budou také nástrahy. Třeba je pořádně posolit. A pak nechat v uzavřené nádobě, aby sůl vsákla dostatečně hluboce. Když je po zatmění budeme potřebovat, už budou mít požadovanou chuť i konzistenci. Sůl nejen ochucuje, ale také váže vodu, v důsledku čeho měkké kousky stvrdnou. Zůstane dost času i na uvázání návazců. Ideální délku můžeme nastavit jednoduše podle délky ramene. Po zavěšení do háku na konci kmenové šňůry je koncová montáž hotová. To vypadá návnada před náhozem. Do karabinky se zavěsí olovo a koncová montáž je připravena k použití. Šance na záběr přes den je minimální. Tak proč vůbec nahodit? Několikrát nahodí, aby prozkoumali dno a zjistili, zda jsou tam nějaké překážky. Psi jim mohou později vyhnout a mohou si ušetřit si spoustu starostí. Voda je zde mělká, vidět téměř až na dno. Bude tady nějaká ryba? Zanedlouho se uvidí. Už je třeba jen připravit večeři. Ve studeném počasí a drsných podmínkách mají i jednoduchá jídla větší hodnotu. Chutná mnohem lepší než doma. Ještě jsou jen 4 hodiny odpoledne, ale brzy se setmí. Nejsou již velmi krátké. Párky jsou pomalu hotové. Dobrou chuť. Kvůli viditelnosti jsou potřebné svítící tyčinky.
Už se celkem setmělo. Přišel čas na první záběr. Ale která ryba je aktivní i v tomto období? Kvůli komu se vyplatí mrznout na břehu Dunaje? Je to měň sladkovodní. Jedná se o dravou rybu, která se krmí menšími rybami a korýši. Má ráda drobné bíčky, kteří se ukrývají mezi kameny. Přes den se nehýbe, není aktivní a tak se téměř nelze ulovit. Po zatmění. Opustí svou skrýš a vyhledává pobřežní mělké úseky. Jeho velikost na Dunaji se pohybuje od 30 do 40 cm o váze 0,5 kg. Větší jedinci jsou vzácní. Má slizkou kluskou kůži, těžko se dá uchopit, protože neustále couvá. A vysmekne se s rukou. Když se podaří nastrčit prst do tlamy a uchopit za čelist, tak ji lze stabilně udržet. Podle vzezření a životosprávu se tato ryba považuje za skutečnou kuriozitu. Určitě ji rozpoznají i méně zkušení rybáři. Nedá se smíchat s jinou rybou. Přesouvá se v menších či větších houfech. Když se podaří chytit jednoho, je velmi pravděpodobné, že jich tam je více. Nemusí se dlouho zdolávat, vždyť to není silná, velká ryba. Ale určitě rozproudí krev rybáře během studených zimních měsíců. Jeho chycení a vyjmutí háčku trvá většinou déle než zdolávání. Má velmi dobrý čich, miluje ochucené olejové kousky ryb. A přesně takové jsou kousky z tolstolobika. Kousky pácované v soli dlouho vydrží na háčku, ryby je nedokážou stáhnout. Na své rozměry má měň sladkovodní velká ústa, takže můžeme používat i větší nástrahy. Během měsíčních nocí však nejsou aktivní jen míně, ale i šakaly zlaté. Volají se navzájem. Tak tento je už větší, alespoň dvakrát tak velký, jak předchozí. Fú, jak krásný. Ve velkých ústech úplně zmizel větší kousek rybího masa. Se svou 55 cm délkou a 1,5 kg váhou je to skutečná kuriozita. Starý zkušený měň. Je to jediný sladkovodní představitel čeledi třískovitých ryb. Primárním charakteristickým znakem čeledi je dlouhý vous pod bradou a dvojitá prsní ploutev.
Ale proč je tak aktivní, co dělá během studených zimních nocí v chladné vodě? Míň je zázrak přírody. V létě se ukrývá v norách pod břehem a pohybuje se jen minimálně. Tehdy se uloví velmi vzácně. Díky tomuto skrývání se také výborně vyhýbá dravým rybám, které jsou aktivní během zbytku roku. Když už téměř všechny ryby přešly na zimní režim, sotva se pohybují a nekrmí se, tehdy přijde jeho čas. Od konce listopadu do začátku března nemá velkou konkurenci. Čím je zima tuší, čím chladnější je voda, tak se zvyšuje jeho aktivita. Spolkne vše, co najde, potřebuje energii, protože se připravuje na nejdůležitější událost svého života, na vítr. Když je na břehu největší zima a na hladině řeky, plavou ledové kry, začne se nerez. I s těmito rybami musíme zacházet co nejšetrnější, protože je populace výrazně poklesla. I když je velmi odolný a velký bojovník regulace řek. A znečištění vod mu neprospívají. I když hluboce spolkl háček, bude lepší, když přestřihneme šňůru. Ať si dělá svoji práci a ať se vytře co nejprve. I karas neustále mění návnadu a nahazuje na nová místa. Zkušenosti dokazují, že je-li nástraha na dobrém místě, záběr přijde do 5-10 minut. Není třeba dlouho čekat na jednom místě. Dnes večer se však ryby pohybují dříve před rybářům. V mělké vodě při břehu se obrací další nádherný míň a snaží se zbavit háčku. Není vidět, jak je rychlý a přitom teplota vody je maximálně 2 stupně Celsia. Možná ještě jedno nahození, snad přijde ještě jedna ryba. Nahození bylo tak dobré, že karas má okamžitě záběr. Na dnes stačilo. A nejen na dnes, ale také na letošní rok. Těžko by se spočítalo, kolika nádhernými rybami ho Dunaj obdaroval letos. Je velmi vděčný za to množství zážitků, kterými ho v každém měsíci obdarovala jeho oblíbená voda. Zde je živý příklad, že odhodlaný rybář má každý den šanci na to, aby ulovil nějaké ryby, když se vybere na břeh této řeky. Existuje nějaká jiná voda, která je tak proměnlivá, divoká a nevyzpytatelná, která skrývá tolik překvapení? Naschledanou Dunaj, potkáme se v lednu. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.